Vítejte, dnes se společně ponoříme do umění, jak proměnit, řekněme, obyčejný kus hovězího v naprosto exkluzivní domácí delikatesu. A uvidíme, že to je vlastně mnohem jednodušší, než to na první pohled vypadá. Získáme taky absolutní kontrolu nad tím, co jíme. Žádné zbytečné přísady, jenom čistá, poctivá chuť. No řekněte, koho by nelákala představa vlastního autentického sušeného masa? Dnes si ukážeme, že tohle starodávné řemeslo, které se může zdát hrozně složité, je ve skutečnosti překvapivě dostupné. A ten výsledek, ten je prostě fantastický. Tak jo, jdeme na to od úplných základů. Připravme se na takový malý kulinárský projekt. Jeden, který sice trochu prověří naši trpělivost, ale ta výsledná, naprosto intenzivní odměna, ta bude rozhodně stát za to. A přesně v tom je ta krása, víte. Celá tahle úžasná transformace stojí jen na 3 pevných pilířích. Sůl, koření a čas. Nic víc. Žádná složitá chemie, žádné zbytečnosti, jenom poctivé postupy, které lidstvo zná a používá už po staletí. Dobře, jdeme dál. Než se vrhneme do samotného procesu, je samozřejmě potřeba si všechno hezky nachystat. Jak se říká, dobrý základ je polovina úspěchu. Takže, co si připravíme? Jak vidíte, nic exotického. Základem je kvalitní kus libového hovězího, ideálně kýta nebo takzvaný ořech. Pak hromada hrubé soli, nějaká uzavíratelná nádoba, sterilní gáza, provázek nebo háček na zavěšení a samozřejmě koření na tu finální chuťovou krustu. A co se týče velikosti, tak ideální startovní váha je zhruba 1 kilogram. Možná se ptáte, proč zrovna kilo. Je to jednoduché. Tahle velikost prostě zaručí, že se maso prosolí hezky rovnoměrně a potom se i správně vysuší. Je to takový osvědčený startovní bod pro zaručeně skvělý výsledek. Tak, a teď se dostáváme k naprosto klíčové fázi. Protože sůl tady není jen tak nějaké obyčejné koření. Tady hraje sůl absolutně hlavní roli. Je to náš hlavní kouzelník, náš hlavní pracovní nástroj. Tenhle 3denní postup je opravdu zásadní. Takže, jak na to? Za prvé, maso pořádně očistíme, osušíme a pak ho doslova pohřbíme do soli v nějaké nádobě. Za druhé, šup s ním na 3 dny do lednice. A pozor, každý den je potřeba slít tu tekutinu, kterou sůl z masa vytáhla. A za třetí, po těch 3 dnech maso vyndáme, pořádně ho opláchneme a ještě ho na pár hodin namočíme do čisté vody. Tím se zbavíme přebytečné soli z povrchu. A proč tohle celé vlastně funguje? No, je to v podstatě jednoduchá fyzika a chemie. Sůl má úžasnou schopnost vytahovat vodu přímo z buněk masa. A když v mase není voda, tak se tam prostě nedaří bakteriím a plísním. A jako bonus se v tom mase úplně zkoncentruje ta jeho přirozená fantastická chuť. No, jak se říká v té pohádce, sůl nad zlato. A tady to platí dvojnásob. V tomhle procesu je sůl opravdu cennější než zlato. Její rola je naprosto nenahraditelná. Tak, konzervaci máme zdárně za sebou, maso je teď v bezpečí. A přichází ta nejzábavnější, nejkreativnější část celého procesu. Jdeme mu dát chuť a charakter. Jako inspirace se nabídí třeba kombinace sušeného česneku, uzené papriky, trošky kary a sojové omáčky, smíchané s vodou do takové pasty. Ale upřímně, tady se fantazii meze nekladou. Tohle je přesně ta chvíle, kdy je možné do receptu vložit kus sebe a experimentovat s chutěmi, které jsou nám blízké. Tymián, chili, rozmarín, proč ne? A postup je zase úplně jednoduchý. Nejdřív to maso hezky rovnoměrně ze všech stran potřeme tou naší připravenou pastou. A když je celé pokryté, zabalíme ho do sterilní gázy. Jen tak, aby ta pasta lehce prosvítala. Ta gáza je super, protože maso chrání třeba před hmyzem nebo nečistotami, ale zároveň mu dovoluje krásně dýchat a sušit se. A je to. Všechna aktivní práce je za námi. Odteď přebírá hlavní roli čas a samozřejmě to správné prostředí. Teď už se jen čeká na výsledek. Teď je naprosto klíčové najít to správné místo pro sušení. Potřebujeme, aby bylo chladné, suché a hlavně, aby tam dobře cirkuloval vzduch. Takže ideální je nějaká spíš, sklep nebo klidně i garáž. To proudění vzduchu je fakt zásadní, aby se nám na mase nezačala dělat plíseň. A ta nízká teplota zase zajistí pomalé, rovnoměrné sušení. A teď přichází ta otázka za milion, že ano? Jak vlastně poznat, že už je maso hotové a že se do něj konečně můžeme pustit? Ta odpověď je,
jednoduše řečeno v našich prstech. Zhruba po týdnu sušení stačí maso zkusit zmáčknout. Pokud je pořád měkké nebo tak jako znatelně pruží, chce to ještě čas. To správně usušené, hotové maso je naopak pevné a tuhé po celém svém objemu. Žádná měkká místečka uprostřed. Ale co je hrozně důležité si uvědomit, neexistuje jeden jediný správný moment, kdy je to hotové. Hrozně moc záleží na osobní chuti. Někdo má maso radši takové, živější, vláčnější. A někdo jiný dává přednost úplně vysušené, tvrdší textuře. Je fajn si vyzkoušet a najít, co chutná nejvíc právě nám. A konečně tady je ta zasloužená odměna za všechnu tu trpělivost. Krásné, na tenké plátky nakrájené domácí sušené maso. S neuvěřitelně intenzivní chutí, kterou jsme si vytvořili sami. Věřte mi, tohle doma moc dlouho nevydrží. Takže první úspěšný kus je na světě. A to je, doufejme, jenom začátek. Což nás přivádí k takové závěrečné otázce. Když už teď známe ten základní postup, s jakými dalšími kořenícími pastami a příchutěmi se dá experimentovat příště? Protože ty možnosti, ty jsou opravdu nekonečné. Tak dobrou chuť a ať se daří.